Na jaře dostává Jílovská ulice v Davli nový dlouho očekávaný a tvrdě potřebný povrch. 12. srpna dochází k oficiálnímu předání nově opravené silnice veřejnosti. To jsou speciální pásky. Chceš to tady někde natáhnout? No to natáhne přes silnici. Natáhne to celý. Kdo bude držet druhou část? Bratr Vltaván. Jeden. Tam? No. Vážení přátelé. Vážení hosté, vážení bratři a sestry Vltavani, abych vás rád přivítal na znovu zrekonstruované komunikaci Jílovská, kterou jsme zrekonstruovali hlavně díky dotaci z Evropské unie a hlavně díky ROPu. Chtěl bych poděkovat firmě Straba, která to dobře zpracovala, panu inženýru Prokupkovi, který dělá stavební dozor, firmě Sigos, která dělá technický dozor. Chtěl bych poděkovat Vltavanům jako partnerům celého projektu a spoluobčanům za shodivost, že vydrželi, když se ta komunikace opravovala a byl tady těžký průjezd. Teď, když jsme přistoupili, vítám tady pana senátora a pana ředitele z ROPu a přistoupíme k přestřihávání pásky. Tady to chcete střihnout? No, jak chcete, kterou část si vezmete. Počítejte. 3-2-1 teď. Je, mi se to zrovna ucvaklo. Takže blahopřeju. Jo, děkuju. Děkujeme. Jsme jeli ze zora, tak víme, jak to je. No. My děkujeme, doufám, že získáme ještě další dotace z ROPu. Nevíme, jak se dopadne ta. Teď jste říkal, že 19. bude rozhodování o tom. Už se to ví nebo neví? To se to bude... Tuší. My tam bojujeme o tu ulici na Vinicích, no a nevím, jak to dopadlo, to nevíte, nedívalte se. Určitě to nemůže říct, asi bychom ho tam měli provést. Za týden, dobře. Ale ne provést, ale projet. Projet, ano. S takovou, řekl bych, povolenou rychlostí uzavřený osad. Vyměl mořskou nemoc to. Po změně toho programu se začaly investovaly takovéhle akce místní komunikace, takže výbor v průběhu posledních 3 let rozhodl o tom, že se na to proinvestoval zhruba 1 miliarda korun. A teď ta poslední výzva je v současné době alokovaná nižší částkou, ale postupně úspory, jak budou nabíhat, takže budou nabíhat v průběhu příštích 15 měsíců, tak když teďka skončíte pod čarou, tak to není důvod, nevím, jak jste skončili, kdybyste skončili pod čarou, tak to na čtvrtém místě, tak to vyjde. Není důvod pro to vyšlo. No, že my jsme jako trošku diskriminovaní, protože jsme blízko Prahy a tady ta zaměstnanost je menší než 2% a nezaměstnanost teda, takže už jsme jakoby minus 20 bodů z začátku, takže jsme na tom jakoby hůř než ostatní. O to lepší projekty musíte se ptát. No. Já teda využijeme prostor mateřské školy, která teda byla taky zrekonstruovaná díky dotaci z ROPu. Tahle ta část, tahle ta spodní část, plus byla vyměněna střecha, rekonstrukce oken. Takže využijeme prostory, které nám dala dispozici paní ředitelka a tam se občerstvíme a ťukneme si k tomu zdárně ukončenému projektu. Je, děkuju. No. Takže vážení přátelé, ještě jednou bych teda přípitek na nově zrekonstruovanou ulici Jílovskou a ještě jednou děkujeme ROPu a Středočeskému kraji a Evropské unii, že nám k tomu přispěli velkou měrou finanční. Tak, nazdar celá akce. Taky. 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 Taky.